Před námi je samozřejmě osmička. Přijde zpěvák, kterého možná znáte v případě, že sledujete pořad České televize s názvem Začínáme. Tenhle zpěvák se objevil hned v prvním díle tohoto televizního pořadu České televize. A musím říct, že zatím v té historii, která není tak dlouhá, teprve šestiměsíční, vzbudil největší rozruch, nebo spíš největší dohady. I hned po jeho vystoupení v televizi dostal nabídku z rozhlasu a ozvala se také jedna velká gramofonová firma. Tak uvidíme, jak to dopadne, budeme mu držet palce. Ten kluk nedávno maturoval a jmenuje se Patrik Stoklasa. Holka, vážně bych byl rád, kdybych víc s tebou prožil. Povím ti to klidně tisíckrát, pojď mi vlít, oheň dožil. Už dlouho smím ti říkat má, takže nevím, proč se bráníš. Jako bych tě měl sníst, teď chápej, že tělo chce svý, tak se neboj a věř mi, nejsem zlej. No, spíš je to další taková příjemná zkušenost a myslím si, že ten Zelený talent už je hodně známý po republice, takže jsem to chtěl zkusit a nechám se překvapit. Tak už přestaň si se mnou takhle hrát a nech mě tentokrát. Ať si tě uloží. Díky moc krát, děkuji.